Dobrý den, mé jméno je Libor Rychlík a dnes bych vám rád nabídl ke koupi slunný byt v klidné lokalitě na okraji města Uherské Hradiště. Byt prošel velmi zdařilou rekonstrukcí, která proběhla v minulém roce. V celém bytě je nově elektřina v mědi, v obyváku a v kuchyni, která je zde vyrobena na míru, jsou sníženy stropy, LED světla, v bytě jsou dále vinylové podlahy. Dispozice bytu 3+1 je velice pěkně řešená. Prostorným obyvacím pokojem s průhledem do již zmiňované kuchyně to propojení je opravdu zajímavé. Se svou rodinou jste stále v kontaktu a přitom vás v obyvacím pokoji nebude rušit zvuk například myčky. U vstupu do dětského pokoje výborně řešen úložný prostor, což umožňuje využití samotného pokoje i pro dvě děti. Posledním pokojem je ložnice, přes kterou se vchází na prostornou lodi, na které si pak můžete s přáteli udělat klidně i grilovačku. Dále je zde koupelna se sprchovým koutem a samostatná toaleta. Součástí tohoto bytu je také tato prostorná sklepní koje. V blízkosti domů jsou dvě školky, základní škola, potraviny a pošta. Tak pokud vás zrovna tento byt zaujal, tak pište, volejte a já se s vámi na něj rád podívám. Mějte pěkný den.